Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Číčůlky, srdíčko, a vezmu rychle videjko. Kočička se zvyká si tady v pokoji Maxička. Je to kočička, která pochází přímo z Vrbičan, je opatrná. Mohla by odejít do nového domova, potřebovala by ale trpělivé paničky. Sleduje tetu, sleduje. Papá nám krásně vlastně se vyčistila, krásně si drží váhu, my ji kontrolujeme. Už je to nějaká doba po začlenění tady do skupinky, ale je potřeba vždycky ty kočičky kontrolovat, sledovat. Do budoucna ji čeká revize, zoubku je úžasná. Je úžasná, je svá, je to taková paní kočka, dává si pozor, ale ona si časem určitě zvykne a v novém domově by si zvykla také, jenom to chce vždycky trpělivost, trpělivé páničky a tak dále. Takže zdraví vás krásná Číčůlka srdíčková, teta to ukončí a Číčůlka zkrátka dobře tady s kočičkama vychází, nicméně je to taková svá holčička a zdraví vás a my vás taky všechny zdravíme. Mějte se, na shledanou, ozveme se zase.